Jste připravena? Ano. Tak pojedem. Hlášení místního národního výboru. Hajný Kalina zas bude mít přednášku o nebezpečí v lese ve čtvrtek ve 20 hodin. Přesněji řečeno v 7:30. Je to v kulturním domě, kulturním domě. Teď mám tolik lásek, že můžu i dát, však dám-li jen vlásek, tak začnu se bát, že právě ten vlásek je vláskem všech lásek a v láskách i hláska. Nemohl bych vám s něčím pomoct? Já bych vám třeba v tom divadle napovídal. Nebo oponu tahal, nebo svítil. Knížky razítkoval, místní rozhlas zahříval, co říkáte? Podívejte se, pane Ticháčku. Ano. Já nevím, jak bych vám to řekla. Ne, to mi stačí, máte jiného. Nemusíte mi nic vysvětlovat. Naschledanou. Ale neberte si to tak. To by mě mrzelo, kdyby vás to nějak moc mrzelo. Ale ne, se mnou si nedělejte starosti. To já si někam zalezu, uvařím si čaj, možná si třeba i trochu popláču, ale zítra už to bude zase všechno dobrý. Já jsem na to zvyklý, já mám trénink. Nepůjčila byste mi kapesník? Tady máte. Děkuji. Víte, kdyby to na mě přišlo už cest. A můžu vás ještě o něco poprosit? Ano. Mohl byste to vrátit na Národní výbor? Ano. Dobrou noc. To bylo dneska moc hezký. Moc hezký, ale smutný.